Tohle byla Lenny tady v Mixer Show a přátelé, naprosto skvělá věc pro všechny, kteří milují cestování. Máme tady jízdenku Praha-Budapešť. Ano, od 1. září totiž RegioJet, jak v železnicích, tak i v autobusové dopravě, má 75% slevy. Tak to už je slušný. Jo, jen pro příklad, třeba do Brna si dojedete za 24 korun. Lol, to je normálně obrovský lol. Rofl, takže asi nějak takhle. A my pro vás máme jízdenku z Prahy do Budapešti a samozřejmě i zpět. Nebojte se, nenecháme vás tam. Já třeba osobně se do Budapešti chci podívat, takže za mě super cena. Hele, a soutěžní otázka zní, dobře poslouchejte. Kolik bude stát od 1. září 2018 nejlevnější jízdenka pro studenta na trase Praha až Brno v RegioJetu? Ondra to před chvilkou řekl. Takže kdo dával pozor, kdo mě, tady se ukáže, kdo mě poslouchá, nebo jestli jako někdo mě vůbec neposlouchá. Připomínáme, odpověď najdete na www.regiojet.cz, tam se můžete podívat i na všechny ostatní ceny takovýchhle výletů. Takže soutěžíme, buďte u toho a se soutěžema budeme pokračovat i za chvilku, tak buďte dál s náma z Mixer Show. A připomínáme ještě jednu věc. No. My jsme neřekli, kde máte odpovídat. Je to na očko.tv, tam je soutěžní formulář. No a přes ten musíte odpovídat na otázku, já to ještě jednou připomenu, kolik bude stát od 1. září 2018 nejlevnější jízdenka pro studenta na trase Praha až Brno. Odpověď najdete na www.regiojet.cz. A nemám připomenout i tu odpověď? Nebo ne? Ne, hele, to jako, najdete si to na www.regiojet.cz. Já bych to připomněl. Takže SMSka, zdravím, zahrajte mi prosím skvělou písničku od Eda Sheerana, díky Verča. To ani nevím, že Ed Sheeran má nějakou písničku, která se jmenuje skvělá, ale dáváme, pouštíme. Dobrý fóry. Tohle byl novej Ed Sheeran a vy sledujete Mixer Show. My jsme tady teďka soutěžili s RegioJetem a to o jízdu z Prahy do Budapešti a zpátky. Taky jsme říkali, že budou mít od 1. září opravdu extrémní slevy. 75%. To už je jako znatelný. Jako to se dá. Jako. A ta otázka, na kterou jsme se vás ptali, byla, kolik bude stát od 1.9.2018 nejlevnější jízdenka pro studenta na trase Praha až Brno. Správná odpověď byla 24 korun. 24 korun z Prahy do Brna. To je jak jízdenka tady má na metro, ne? No, to vychází podobně. Ty bláho. A správně odpověděl Marek Staněk. Marku, my ti gratulujem. Máro, je to tvoje. Vyhráváš. Tady ten dárkový poukaz na cestu z Česka do Budapešti. Je to zpáteční jízdenka, neboj se, to vezem tě i zpátky. A máš to pro dvě osoby, tak můžeš vzít nějakou princeznu sebou. A můžeš to uplatnit až do 31.7.2019, takže času dost, kdyby princezna nebyla, můžeš ji teďka jako klidně rok hledat a bude. Máš na to rok, to bys mohl zvládnout, Marku. Takže jo, my pokračujeme dál v soutěžním Mixer Show, ještě toho pro vás máme spoustu. Upozorňujem, že někde tady u nás ve studiu je něco, co sem jako úplně nepatří. Vy to pište k nám přes webový formulář a můžete vyhrát takový jako meet and greet s hostama a moderátorama Mixer Show, protože přijdete sem na živý vysílání. Tak sledujte dál Mixer Show.